Tak, 127 je Felicie, Felicie s posádkou Martin Buš a Josef Buš. Thank you.
vždycky dám tu z pentelky. Následuje 127. Martin Vůš a Josef Vůš, Škoda Felicia, 17 absolutně a znova důležitější to hodnocení v rámci třídy SA1. Dvakrát úspěšně dokončili, dvakrát odpadli, na posledních soutěžích se nikdy dokončili, tady tedy třetí úspěšný.